Navenek dokonalá rodina. Je to zločin, který otřásl snad úplně každý. Záhadné zmizení. Muž z Colorada dostal do životí za vraždu své těhotné manželky a dvou dcer. A děsivé přiznání. Vypadaly jako dokonalá šťastná americká rodina. Další šokující příběh podle skutečné události. Věděl, co dělá. Takový člověk se nedá poznat dopředu. Chris Watts z Růda z předměstí. V úterý ve 21.35 na CS History.